Prostorová geometrie cvičení 3. Přečteme si zadání. Místo písmen doplňte chybějící počet teček. Tak, rychličky, ty už jsme několikrát viděli, takže se do toho pustíme. Nejdřív si představíme, jak se z tohohle toho tak rychle složí. Tady to se zvedne a bude z toho tato čelní stěna, potom se zvedne tato, dopředu takhle k té dvojce, bude z toho tato stěna, tady ta stěna, tu nevidíme, tady je, ta je z této strany a ta šestka, ta se zvedne a bude tam ze zadu, tu také nevidíme. No a ta pětka, ta nám to pěkně přiklopí z vrchu. Takže Ačko to byly čtyři, No a my víme, že správná hrací kostka, která není falešná, musí mít vždycky součet proti lehlých stran 7. Tak, takže tady bude 3. Je to tak? Výborně. No a když se podíváme na B, tak to už vám radit nebudu. Tady to se zvedne a už to vidím. Takže se dejte do toho. Za chvíli to máte? Hotovo.